Takže čau lidi, já vás mi tomu nového videa. Dneska vyhlásíme tu soutěž a chci s váma udělat takové víc pokecový video. Přijde mi to takový lepší, než aby jsem vám furt ukazoval hru, furt tu jednu samou, ale teďka si rozhodíme 2 vítěze a ještě jsem vám chtěl říct, že jsem se rozhodl udělat to, že místo 5 bilionů každému rozdám 10. Budou 2 výherci a každý z nich dostane 10 miliard. Já si myslím, že asi na to můžeme jít. Tady mám všechny lidi, co se zapojili a můžeme to jako roztočit. Tak, už se to točí. A jako první vyhrá tady Jakub Zima 1, 2, 3, 4, takže skryjeme jeho jméno, zatočíme ještě jednou a potom to budeme poslat. A další výhercem se stává Zajdánek 2 podkřítku král. Takže vám gratuluju a děkuji všem, co se zapojili. Já se kluky budu tady jim to poslat. Takže tak, už se to zapíná. Takže tak, už se to načítá. Chvilku tam budeme. Pošlu to tady a potom se podívám do toho mailboxu, co na mě číhá. Jakub. Tady. 10B. Tady. Tak a druhý byl ten Zajdánek. Zajda. Je. Tak. Gratuluji. 10B. Tak, hotovo. Máte tady důkaz, že jsem to fakt poslal. Ale jak jste si všimli, jste si možná fakt všimli, mám nějak málo diamantů. Naposledy jsem měl kolik, nevím. Ale měl jsem potom 800 miliard. Protože jsem prodával huge a tedy. Udělal jsem z toho 800 miliard. A při Happy Rock eventu jsem jich nakoupil pár. No, pár. Takže mám takový huge. Mám možná i v plánu, když budeme mít třeba tak do konce roku 50 odběratelů, tak mám v plánu udělat co již o huge, pokud to dáme. A no, nebudu to už zdržovat, můžeme se podívat do toho mailboxu. A je to tady od Selling Huge for Games. Dal mi zadarmo huge Happy Rocka. Kámo, děkuji moc, jsi legenda, fakt jako díky. Nevím, jak na to mám vůbec jakoby reagovat, protože v životě jsem ještě dostal takhle huge zadarmo, přeřmej, jako fakt díky moc, kámo. Kdyby se ho chtěl vrátit nebo cokoliv, klidně napiš a já tě ho v klidu vrátím. Tak, takže děkuji moc, rovnou se ho lokneme a ještě se ho pojmenuju po tobě. Tak.